Kláro, či myslíš, že jste tady ten zápas ztratili? Já si myslím, že jsme začali dobře. A potom přišel nějaký ten zvrat, když jsme dostali dva góly. A zbytečně jsme začali faulovat. A Švýcarky toho využívali. Švýcarky měly ty přesilovky výborný. Dalo se tomu nějak čelit? Nebo opravdu se hráli tak výborně? Já si myslím, že měli fakt se hráli výborně a nedávali nám vůbec žádnou šanci. Skoro všechny přesilovky využili, tak tomu není co dodat. Vlastně o ty jejich dva góly se postarali dvě jejich nejlepší hráčky. Dávali jste si na ně často pozor? Tak říkali jsme si už před zápasem, že ty dvě, vlastně ještě tři tam, že tam jsou, ale že to jsou jenom tři hráčky a že oni nejsou celé jako my, ale bohužel ukázali opravdu. Myslíš si, že i přesto jste do toho dali všechno, co jste mohli? Já si myslím, že ano. Nezdávali jsme se, bojovali jsme celých 60 minut a bohužel štěstí bylo na jejich straně. Jak moc teďka mrzí to, že nejedete na olympiádu, že bohužel asi po 4 letech to nevyšlo? Tak mrzí to hodně. My jsme hodně hraček, takže už si to fakt opravdu zasloužili. A celkově jako tým jsme makali celou sezónu. Bohužel musíme počkat další 4-5 let. No. Myslíš si, že to může být aspoň motivace třeba pro tu mladou generaci, která už letos se ukazuje? Určitě to bude motivace, protože ještě jsme se na olympiádu nedostali a bude to něco úžasného, když se tam dostaneme. No.